Na Příbramské integrované střední škole je jeden ze čtyřletých učebních oborů služby v cestovním ruchu. Během studia tohoto oboru mají žáci vytvořit takzvanou fiktivní firmu. V našem případě to byla cestovní kancelář. Já vás všechny zdravím, doufám, že se máte dobře. Jmenuji se Filip Strejc a s mou kolegyní Kristýnou Trunečkovou bychom vám dnes společně rádi představili naši firmu Cestovní kancelář Bermejo. Hello everyone, I hope you're having a great day. My name is Kristýna Trunečková and today me and my colleague are going to introduce our travel agency CK Bermejo to all of you. Tak právě takhle začala prezentace jedné z fiktivních firm na Příbramské střední integrované škole. Ta má za úkol připravit studenty na jejich budoucí práci, aby si vše mohli vyzkoušet i prakticky. S touto fiktivní firmou se pak účastní takzvaného veletrhu fiktivních firm středních škol. Ta se konala ke konci roku v Příbrami a příbramští studenti na ní obsadili přední příčky. Více nám o tom všem prozradila Kristýna. Tak kdybych měla předmět fiktivní firma popsat nějakým slovem, tak je to určitě slovo náročné. Měli jsme spoustu úkolů a tenhle předmět nás skutečně připravil na hledání zaměstnání a seznámil nás i s chodem firmy. A celkově si myslím, že nás připravil do života. Ve třídě máme dvě fiktivní firmy, obě dvě jsou cestovky, jelikož jsme cestovní ruch. Ve druhém ročníku jsme tedy se museli rozdělit, celkově se seznámit vlastně, jak ty firmy fungují a taky si rozdělit různé funkce, takže jsme se zabývali převážně personalistikou. Ve třetím ročníku jsme potom dělali většinou věci týkající se marketingu, takže třeba tvorbu letáku, prezentací a celkově podnikatelského plánu. Ve čtvrtém ročníku jsme se tedy pořádně připravovali na soutěž, které jsme se zúčastnili v listopadu. Dělali jsme letáky, katalogy a další podobné věci. Soutěž se nám velice povedla a dokonce jsme obsadili i první příčky. Museli jsme dokonce sestavovat i pokladní doklady a různé faktury. Otevírali jsme také daňovou evidenci a teď ji máme v plánu uzavřít. Byla to skvělá zkušenost a myslím si, že většinu věcí, které jsme se tady naučili v tomto předmětu, tak využijeme i v životě. To, že studenti Příbramské integrované střední školy v konkurenci 17 soutěžních firm obsadili první příčky, jen potvrzuje, že výuka tohoto oboru v Příbrami je na vysoké úrovni a dobře připravuje studenty do jejich dalšího profesního života. Z Příbrami Martin Poulíček.